Dobrý den. Od poloviny 60. let si Američané začali všímat podivných úkazů na obloze. Za naprosto jasného počasí děsili civilní obyvatelstvo hromové rány neznámého původu. Že by mimozemšťané? V létě 67 americké letectvo odhalilo toto tajemství. Ukázalo se, že srdcervoucí řev vydával během testů strategický průzkumník letící velmi vysoko a naprosto přehnanou rychlostí. Během studené války byl průzkum jednou z nejdůležitějších oblastí letectví. K tomuto účelu byly použity nejpokročilejší a nejdražší technologie té doby a jedním z realizovaných zázraků techniky byl Lockheed SR-71 Blackbird, který předběhl svou dobu o desítky let. Těžko se hledají slova, kterými by se dal tento inženýrský zázrak popsat. Letoun je schopen letat ve výšce 26 kilometrů, tedy tak vysoko, že piloti mohou přímo z kokpitu pozorovat zakřivení naší planety a temnotu vesmíru. Dosahuje takových rychlostí, že konstruktéři museli použít nové slitiny, aby se technologie sama nezničila třením o vzduch. Používá unikátní motor, schopný zrychlit na 3500 km za hodinu a ještě zvládnout hypersonické proudění vzduchu. Tento letoun je natolik speciální, že když zjistí raketu, Blackbird jednoduše změní kurz a zrychlí. Přestože některé z raket byly rychlejší, neměly dostatečný dolet a manévrovací schopnosti ve výškách nad 20 km. A právě to umožnilo Blackbirdům uskutečnit v následujících 30 letech stovky průzkumných letů nad Blízkým východem, východní Evropou, Severní Koreou a Vietnamem, aniž by ztratili jediný letoun. V době vrcholící studené války potřebovala americká armáda nadzvukový průzkumný letoun podobný A-12, který byl ve výzbroji CIA. Tvůrce letounu A-12, inženýr Clarence Johnson, přesvědčil v roce 1958 armádní činitele, že je možné sestrojit letoun, který by současně plnil průzkumné úkoly i funkci bombardéru. Diskuze o projektu se vedly několik let. Nakonec v březnu 62 získala společnost Lockheed zakázku na výrobu 31 průzkumných letounů. Jejichž úderné schopnosti byly považovány za nadbytečné. Letoun SR-71 Blackbird poprvé vzlétl v roce 64. Díky revolučním novinkám konstruktérů se stal na dlouhá léta nedosažitelným pro nepřátelská letadla i pro protivzdušnou obranu nepřítele. Blackbird měl tyto charakteristiky. Výška letu 25,91 km. Dolet na jedno natankování 5230 km. Vzletová hmotnost až 78 tun. Rozpětí křídel téměř 17 metrů a plocha křídla 141 metrů čtverečních. Maximální rychlost 3300 km za hodinu. Pro porovnání sovětský stíhací letoun MiG-25, představený ve stejném roce, dosahoval maximální rychlosti 2570 km za hodinu. To vše učinilo z letounu SR-71 jeden z největších vojenských letounů v historii. Ale nebránilo mu to v tom, aby byl ve vzduchu neviditelný a nejrychlejší. V čem spočívalo tajemství konstrukce tohoto stroje? Přibližně 90% draku letounu bylo vyrobeno z titanové slitiny. Tento kov eliminoval účinky přehřátí, protože při vysokých rychlostech dosahovala teplota náběžných hran konstrukce 420 stupňů Celsia. Jinak byla většinou vyrobena z kompozitních a polymerních materiálů. Stroj byl poháněn dvěma motory Pratt & Whitney J58. Turbovrtulový letoun s axiálním kompresorem vážil 3,2 tuny, byl 5 metrů a 72 cm dlouhý a měl průměr 137 cm. Samotný motor J58 byl rovněž hybridní, turboreaktivní motor uvnitř průtokového motoru. Tato konstrukce byla nutná, protože turboreaktivní motory jsou neúčinné při vysokých rychlostech a náporové motory jsou neúčinné při nízkých rychlostech. Lapače vzduchu byly jedním z nejdůležitějších prvků letounu SR-71. Právě díky nim bylo možné létat rychlostí přes 3300 km za hodinu
a zároveň podzvukovou rychlostí. Přední část motoru má pohyblivý kužel, který je při machových číslech od 1,6 ve vysunuté poloze. Při vyšších rychlostech se kužel automaticky zasune a aktivuje se průtokový motor. Zajímavostí je, že všechny nádrže letadla netěsnily jak na zemi, tak ve vzduchu při nízkých rychlostech. Problém vznikl kvůli jejich absenci. Palivo se nacházelo v křídlech s voštinovou výplní. Samostatné nádrže chyběly. Kovové nádrže nebylo možné použít, byly příliš těžké, plastové také, ty se snadno roztavily. Konstruktéři se snažili utěsnit všechny možné mezery a vůle, ale panely trupu byly vyrobeny tak, že k sobě při letu na zemi těsně nepřiléhaly a nakonec se spojily až za letu, po zahřátí a natažení. Po krátkém letu nad zvukovou rychlostí se proto únik zastavil díky úplnému utěsnění. Ztráty paliva však byly díky jeho viskozitě zanedbatelné a bezpečné. Palivo by se nevznítilo ani od výfuku letadla a pro startování motoru bylo vyvinuto speciální samozápalné organické startovací palivo. Při cestovní rychlosti spotřebovávaly oba motory 600 litrů paliva za minutu a doba letu na jedno natankování činila 1,5 hodiny. Není divu, že SR-71 vyžadoval špičkové specialisty. Jejíž výcvik trval několik let a vyžadoval spoustu peněz. Dalším překvapivým parametrem je vzletová hmotnost. 77 tun, přičemž 640 tun z této hmotnosti připadalo na palivo. Plně natankovaný stroj by se nemohl odlepit od země. Průzkumník se proto vznesl k obloze s mírnou zásobou paliva. Nejprve bylo nutné zahřát obložení a teprve pak ve výšce 7,5 km dotankovat Boeingem. Pro letoun SR-71 bylo vyvinuto speciální uhlovodíkové palivo JP-7. Má vysokou zápalnou teplotu a vysokou tepelnou stabilitu, ale v normálním stavu je poměrně husté a při teplotách pod bodem mrazu je viskózní a netekuté, což vyžadovalo jeho ohřev na palubě letounu. Díky těmto vlastnostem se palivo JP-7 v letadle používalo k chlazení všech systémů letadla, včetně klimatizace pilotní kabiny. Trupem letounu byla vedena síť potrubí, která umožňovala ohřátí paliva na teplotu zhruba 300 stupňů před vstupem do motoru. Do paliva se také přidávalo cézium, aby se snížila teplota výfukových plynů a tím i viditelnost letounu v infračerveném spektru. Co se týče vzhledu, detailní propracování povrchu a snaha o dosažení dokonalé aerodynamiky vyústily ve futuristický koncept, který výrazně předběhl svou dobu. Byl to první letoun, který využíval rané technologie stealth, plochá trojuhelníková křídla, bočně vychýlené kýlové plochy a radioabsorpční povrch. Použita byla také bezocasá koncepce s lichoběžníkovými křídly. Na motorových gondolách byly namontovány otočné kýly, které se otáčely zcela do strany a byly mírně nakloněny dovnitř. Povrch byl ošetřen modročernou feritovou barvou, aby se zlepšilo utajení a částečně snížila teplota trupu o zhruba 19 až 28 stupňů. Podvozek se skládal ze tří vzpěr. Přední vzpěra se zatahovala proti směru proudění, hlavní vzpěry směřovaly do podélné osy letadla, do křídla a trupu. V kokpitu bylo místo pro dva piloty a byl vybaven těsnícími topnými a klimatizačními systémy. Posádka měla na sobě anti-G obleky, podobné těm, které nosí astronauti. Automatický navigační systém se orientoval podle hvězd a umožňoval posádce určit přesnou polohu kdykoliv a za jakýchkoliv povětrnostních podmínek. Ke zpracování informací sloužil palubní počítač. Špion poprvé vzlétl 21. března 68 z letecké základny Kadena na Okinavě. Konkrétně tento stroj uskutečnil za celou dobu svého provozu 942 letů, z nichž 25% tvořily bojové mise. Celková doba letu činila 2981 hodin. Až do roku 1970 letal Blackbird jednou týdně, pak dvakrát. Při provozu letounu byla po dlouhou dobu dodržována nebývalá utajovací opatření. Údržba a lety podléhaly zvláštnímu přístupovému protokolu.
Od roku 72 se letadla používala k průzkumu území téměř denně. Hlavním problémem celého procesu byla nákladnost. Jeden vzlet s doplněním paliva vyšel na 8 milionů dolarů. Údržba každého letadla byla nebývale složitá a nákladná. Každý let by se dal co složitosti přirovnat k přípravě kosmické nosné rakety. Při každém letu prošlo letadlo více než 650 kontrolami. Pět techniků strávilo 6 hodin prohlídkou draku a dva technici pohonných jednotek. Několik hodin zkoumali lapače vzduchu, motory, výfukové a obtokové systémy. Po každých 25, 100 a 200 hodinách letu byl každý letoun zkontrolován a částečně demontován. Každá 100-hodinová kontrola zabrala zhruba 11-16 hodinových pracovních dnů. Při této kontrole byly zpravidla vyměněny oba motory bez ohledu na jejich stav, přičemž na tento postup bylo vyčleněno 15 pracovních dnů. Samotná instalace jednoho motoru do letadla, kterou provádělo 8 techniků s hydraulickým zvedákem, trvala 9 hodin. Hlavní oblastí činnosti SR-71 byl průzkum. Prováděl se pomocí různých leteckých kamer, radarových stanic a termovizních zařízení. Během jedné hodiny letu nad zkoumaným územím mohl letoun prozkoumat více než 155 000 km čtverečních. Kamera mohla pořídit snímky v okruhu 150 km. Původně se plánovalo použití tohoto stroje pro průzkum nad územím Sovětského svazu a Kuby, ale nezpůsobilost kamer ke snímání při snížené viditelnosti nedovolila Blackbirdu uskutečňovat lety nad Evropou. Takže nakonec létal nad Vietnamem, Severní Koreou, Japonskem, Sýrií, Jordánskem a Egyptem. Za zmínku stojí skutečnost, že ani jeden Blackbird nebyl sestřelen nepřítelem. Jen vietnamské síly protivzdušné obrany vypálily na SR-71 více než 800 raket. Žádná nezasáhla cíl. Tento letoun vytvořil světový rychlostní rekord mezi pilotovanými letadly s proudovými motory 3529 km za hodinu. Je také držitelem rekordu v horizontální výšce 25 930 metrů. V roce 72 letoun SR-71A překonal vzdálenost 24 140 km a ve vzduchu vydržel 10,5 hodiny, přestože musel několikrát doplňovat palivo ve vzduchu. Příběh tohoto unikátního stroje skončil na podzim roku 89, kdy byl definitivně sešrotován. Většina zbývajících strojů byla odeslána do leteckých muzeí a několik jich bylo předáno NASA, která využívá poznatky vojenských inženýrů ve svých projektech. Od roku 2018 se uvažuje o vytvoření nové generace letounu Blackbird SR-72, tentokrát bezpilotního, ale prototypu se v dohledné době nedočkáme. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud jste se dozvěděli něco nového, napište komentáře a brzy opět na viděnou.